Vítám vás u dalšího videa z Heroes of the Storm a tentokrát je na řadě Genji, což je poslední ranged assassin, který mi zbývá natočit, teda pokud nějakýho nevydaj. No a jdem se mrknout na jeho ability. Takže jeho pasivka, nebo není úplně až tak pasivní, Cyber Agility. Zkrátka skočíte na daný místo, dá se s tím skákat přes zdi, taková pohybovka na 20 vteřinovým cooldownu. Tak, kvečko, shuriken, hodí zkrátka 3 shurikeny v takovým kuželovým zaměřovači před sebou, každý z nich dává 65 damage a má 3 charge, přičemž vlastně, když se vám načte cooldown, tak vám to doplní všechny ty charge naraz. Což znamená, že většinou nechcete hodit jenom jeden shuriken a pak prostě nic, většinou chcete hodit všechny, aby se vám zase všechny načetli. Deflect, zkrátka 1,5 vteřiny channelujete, máte protect, tím pádem nedostáváte žádný damage a veškerý damage, který vlastně on dostane, dělá vlastně to, že Genji hodí kunai, což je takový házecí nůž, na nejbližšího nepřítele a priorizuje to hrdiny. Takže prostě zkrátka, když do něj střílej, tak dává damage okolo sebe. A pak vám to ukazuje statistiku, kolik damage deflektu. Ečko skočí zkrátka dopředu, poměrně hodně dlouhý dash, dává nějaký ten damage tu všem nepřátelům, který tam vlastně jsou, a nepřátelé, který vlastně umřou na to Ečko, nepřátelský hrdinové, který umřou na tohleto Ečko nebo 1,5 vteřiny po něm, tak vlastně způsobí to, že to Genji mu vrátí cooldown a manu. No a má dvě ultimátky, jedno je Dragon Blade, na 8 vteřin zkrátka nahradí basic ataky Genjiho Dragon Bladem, kterým on vlastně může skákat dopředu vždycky každých asi každou vteřinu nebo něco takového a prostě sekne a dá ve velkým prostoru před sebou zkrátka damage. Což je docela cool, no prostě vytáhnete meč a skáčete, vždycky jakoby skočí dopředu a sekne okolo sebe. A nebo pak je X-Strike, který má kratší cooldown, ale není tak dobrý. Ale na druhou stranu je to prostě taková safe ultimátka. No, během toho Dragon Bladeu vás může někdo rozsekat, nebo prostě vám utečou, nebo je to takový zdlouhavý. Jo. Je to dobrý, když prostě nepřátelé vás nemají jak zlikvidovat, tak je prostě rozštípete. Ale jinak je X-Strike, který je vlastně burst damage a navíc vám může občas zachránit život. Genji zkrátka skočí do vzduchu, tím se stane vlastně nesmrtelným na nějakou dobu. Může vyskočit vlastně pryč, o, je to něco jako Illidanova metamorfóza, prostě zmizí a objeví se jinde. A on jakoby dvakrát sekne ve vzduchu mečem a dá vlastně X-ko a po 1,25 vteřině to X-ko vybouchne a dá další damage přímo v tom, v té oblasti. Takže pokud vlastně dáte damage i tím výbuchem, tak to nedává úplně malej damage. Takže tak. Jsem zvědavý, jak mi to za něj půjde. Myslím si, že z těch posledních 4 postav, který mi zbývají, kromě Genjiho, je to vlastně Rexar, Vikingové a Mudlock. Takže je to asi ta poslední postava, která mi ještě jakž tak trošku půjde a pak už to bude zatracená bída. Každopádně jdem se mrknout. Mám na něj tadyhle ten legendární skin, celkově Genji má docela pěkný skiny. Pak je na něj vlastně ten Oni Genji a ještě, no, jeho defaultní taky vypadá dobře. Ten master skin není až tak pěkný. Takový divnej, no, má takovou prapodivnou helmu. Každopádně máme Illidana, Jainu, Hanza, White Mane, zajímavý. Nemají žádnýho tanka, což je asi docela dobře proti Genjimu. Halda papíru zní fajn. Máme healera, což je taky vždycky dobře. Protože přece jenom jako proti lunaře bych bez healera asi hrát nechtěl. Navíc Genji meme, že jo, need healing, klasika. Každopádně oni mají Stukova, ten může být otravný, to jeho odhazování. Gul'dan, ok, to by nemusel být problém, Murloc, ten může být protivný. Kil'Thuzad taky, pokud bude trefovat něco, a jelikož má 1400 level, tak to asi nebude úplný ořezávátko, i když kdo ví, jo, já občas prostě potkávám lidi, kteří mají, co já vím, 2500 level a jsou úplně govnu. A pak potkám týpka, který má prostě 300 a absolutně drtí, jo. A nemusí to být vyloženě smurf. Mám hadí skin na hadí mountovi, takže si myslím, že docela pohodka.
by to k sobě mohlo trošičku ladit. Když on má spíš stříbrný barvy, tohle to má dozlatováno, ale není to špatný, si myslím. Navíc se to hodí zrovna na tuhle mapu. Tak, a co já si vemu? Já si mu Agile Dismount? Nevím, musí Agile Dismount, vemu si Swift as Wind. Protože to je takovej. Takovej jednoduchý nějaký talent, to víš, že jo, budeš mě tady vycucávat. To zrovna. Tak tohle jsem úplně neočekával, že se něco takového stane. Bohužel Lightmanu já tě nemám jak zachránit, jako já můžu tady do tohohle týpka něco nabombardovat, ale maximálně můžu zabít. A naštěstí to přežila Lightmana, takže jsem docela spokojený. Takže pohodička. Fakt, že Genji asi by mě možná mohl začít i bavit. Já jsem se vždycky bál, že je těžký, ale ono to tak nevypadá. Rozhodně lepší než Maiev, kterou jsem hrál posledně. To byl trošičku větší průser. Nějaký gloubík. Vyhnout se korupčnu, vyhnout se řetězům. Naběhnout tam, no, nula absorb, to vždycky člověk chce. Pryč! Jako ta Lunara je prostě protivná, no. Byl fakt hodně překvapený, že svý suda. Tohle bude ještě zajímavý, já tam jako jdu, ale nevím úplně přesně. Asi dobrý, tohle vyšlo worth it pro nás, no. Kill za kill a čtvrt. Něco málo jsem tady sebral, nějaký damage. Tady už je Shuriken Mastery, že jo? Tohle mi zvyšuje vlastně damage. Shurikenů, pokud se nepletu. Jop. A další dvě charge. Jo, aha. Cyber Agility pak doplňuje charge Shurikenů. Tak co, bude Lunara něco zkoušet? Nope. Není tak blbá, aby to udělala. Tak tam být nechci. Radši o kus dál ještě, protože tady u těch týpků člověk nikdy neví. Se dostal takový kekta, až to pěkný nebylo. Kde umřela do prdele? Na botu. Proti Murlokovi. To není pěkný. Takový divný tým, popravdě. Já zkusím na temple, dřív než tam někdo dojde, kdy pak už tam to asi moc neuděláme. Trošku skok pozdě a ještě takový overkill malinko, ale... No možná bych ho zabil, nevím. A teď už to prostě nedořeším. OK, s těma skokama budu muset trošku potrénovat. Shurikeny samozřejmě dávají největší damage, když ho trefíte na melee range. Prostě toho týpka smažete absolutně. To je prostě nejlepší způsob, no. Silence, to vždycky člověk chce. Já bych mohl smazat toho Murloka, ale... Já bych riskoval, že vůbec netrefím, takže to asi není úplně dobrý. Tady na tomhle týru vůbec nikdy nevím, co si mám vzít, protože vzít si něco na deflect není dobrý nápad. Mohl třeba umřít, ne? Nice. Takže já tím deflectem většinou nic moc neudělám. No. Periodically dodgeload basica taky. Cyber agility 50 spell armor. Já si to asi nemůžu, jakože docela... Docela dobrý spell damage, no, to si budeme povídat.
Že by to nemusela být úplně špatná volba. Já jsem si v těch předchozích hrách to nebral, protože to tak nějak nebylo k ničemu dobrý. Nějaký staky. Opatrně na řetězi. Protože známe, jak to funguje. Pryč. No, nějaký help by byl fajn. Já si rozhodně vemu globe. Já jsem tam možná mohl skočit i na toho keltu záda, ale jo. Takový profík nejsem, abych dělal takovýhle kraviny. Už jsem teda párkrát za Genjiho skočil pod věž a zabil někoho. Proto to i vyšlo, ale... Nebudu to pokoušet. Nebudu prostě. Už bych měl mít větší damage, jo. To je po 25 stakách, to je vždycky dobré. Co já si vezmu? Já si vezmu normálně ten X-Strike. Já si ho popravdě beru radši, protože to je takový... Taková jistota, no. Je to safe, je to prostě... Já s tím Dragonbladem prostě nejsem úplný profík zrovna. Já nevím, mám jim tam jít pomoc? Radši ne, budu hrát na objekty. Oni tam vyloženě asi neumírají. A jako zblízka je to fajn. Obzvlášť když pak máte talent jménem Shingen, což vlastně dělá to, že vy trefíte někoho... Vy když trefíte někoho všema třema, jako zblízka. To je Psyrite. No, aspoň jsem u fontánu. Já jsem ho sice chtěl přejet, ale... Co člověk nadělá? Ještě bychom mohli sundat dalšího typka. Radši pryč od těchto parchantů. Já to s nima nemíním fightit. Rozhodně ne s Lunarou. Když možná jsem mohl, kdybych věděl, že tým mě bude takhle následovat, ale... To je sázka do loterie, no. Prostě člověk nikdy neví, jak moc dobře tohle dopadne. Doufám, že ten stukov nezabije. To by bylo docela otravný. Nice. Dám beka a teďka by tady měl být Shingen, výborně. Další bonusový damage, když já vlastně trefím na melečko ten shuriken, což je prostě bombička. Když trefím všechny tři shurikeny do jednoho týpka, tak dostane prostě čočandu jak svině. A není to jenom na hrdiny, je to do všeho, takže když budete hrát třeba Immortali, jasný pick. Naprosto jednoznačný prostě. Nebo i do budov, jo, ono je to dobrý na push. Jakmile do něčeho napálíte tři čurikeny, třeba takhle, se to prostě rozpadne. Co pak to tu máme za kamarády? Oni vidí. Já zapomněl, že zdi mají vlastně vision. Aspoň nějaký damage jsem trošku tady preventnul. To nebylo dobrý tohle. Já jsem bohužel... Je ještě silence. Tohle jsem dojebal epicky, no. Napral jsem Ečko do zdi. A tak to dopadlo, no. Ono, musíte mít určitý, musíte mít kam dopadnout, jak když to máčknu někam do prostoru, tak on se zastaví. Což je pěkně napredlo. Ale co, no, řekněme, že jsem způsobil to, že jim vybřel celý tým před objektivem. Myslím si, že worth it. 100% je worth it. Jako o tom žádlá, no. Teďka máme jeden objektiv a možná budeme mít i druhý. Nevím, jak ten Murloc tady... Murloc vypadá, že tam asi půjde. Tady zabije nám nějaký miniony. Já už jsem na cestě, ale to bude taky nějakou chvilku trvat. Že tahle mapa je poměrně velká.
Lol. Jaina ho prostě usmažila. Thank you for the healing. To rozhodně jo. Nějaký fast travel tady. Samozřejmě normálně by nedoporučuje se asi wastit to Ečko takhle jako stoudla, ale ve chvíli, kdy tady vyloženě nikdo není, tak pár vteřin dobru. Hlavně se u toho nenudím, že opak si tady můžu konečně bojovat. Bonus damage. Já si popravdě beru ten lepší deflect. Prostě je sranda. No, jinak Shingen prostě vypadá takhle. No. Hodíte tam shurikeny a nepřítel se z toho posere strachy. Tohle bychom mohli taky čapnout. No, to je prostě ten Shingen, to je fakt demiček hovado. No, možná, že radši... Já nevím, jestli mám jít na Murloka, já myslím, že o něj se Jaina umí postarat sama dost dobře. Asi zase klídek, ne, nemusím tam rypnout lavěř. Shingen a věž zmizí. A teď zmizím já, protože prostě podělaný tornádka. Bohužel nejsem Illidan, který si dá evasion a Korko na něj nejde. Takže prostě bum. Dostal jsem demíček hovado. Nicméně docela GG, no, jako rychlá hra. Asi bych si dal ještě jednu, protože opravdu hodně rychlá hra. A myslím si, že jako za Genjo jsem zahrál dobře. 7 a čtvrt kilu. Damage nic moc, ale ono to tak za toho Genjo bývá. Vyloženě pokud nezabijíte nějaký tanky tím Shingenem, tak ten damage není takovej. White Mane nahrála dobře. To asi určitě dostane nějaký tady bodík ode mě. Protože to nebylo... A jsem zvědavý na talenty. Jak to vypadá tady. Takže můj build je víceméně jasný. Jaina jela Frostbolt build. OK. Illidan. Vy si to když tak dohledáte. Podle ikonek se to dá najít na Wikině a já se na to kouknu. Takže tak, tudíž jdeme na další hru. No jsem na to zvědavý. Řekl bych, že už nebude tak dobrá jako tato. Mohl bych si vzít jiný, nevím, musí jiný. Tady ten je nejlepší skin prostě. Ale má tu nějaký pěkný, no, má tam fakt ten Oni skin je pěkný. A zase White Mane, že by to byl ten samý hráč. Kira Leoric, no tohle už se mi tolik nelíbí, jo, protože přece jenom Genji není hlavní damager. Genji je víceméně dorážeč. A Kira jo, Kira vlastně je damager. Big Drasil, dobrý jméno. Je to jinak White Mane, nicméně... Oni mají taky takový prapodivný tým. A z Modan to taky není úplně Assassin zrovna, Nazibo je docela damager. I když popravdě já jsem ho poslední dobou neviděl, že by ho někdo hrál takovým tím způsobem, jako jsem hrával já. Buď to už to nejde, já už jsem ho fakt dlouho nehrál. Buď to se ta meta změnila, že prostě ten Nazibo není schopný ten damage nějak moc dát, takhle. Ale já si pamatuju doby, kdy jsem za Nazibo vždycky býval top damage a jakoby siege i hero damage, takže to už moc nevidím poslední dobou. I když jako občas jo, ale spíš v nepřátelském týmu, než v našem, no. A tak to bývá skoro si všema postavama. Tak. Nanrna. Tady vlastně já nevím, jestli ten Agile Dismount je cool, můžete vlastně, je to vlastně další dash, který můžete dát for free, když gankujete.
Ale já nevím, jestli úplně budu tohle to dělat. Tohle je takový spíš, když utíkáte, skočíte přes terén. Nebo vlastně ani nemusíte, ale máte prostě pak zvětšený movement speed. Asi mu tohle, to je taková klasička, prostě máte zvýšený movement speed po tom, co hitnete nepřítele Ečkem, no. Oni mají teda tanky, no. Tudíž můj build se asi nezmění vůbec, protože prostě furt Shingen je na to nejlepší varianta. Shingen a Deflect. No, to je jediné, co proti tomu tak nějak funguje. Prostě potřebuji dát damage, no. Dorážecí build taky nepřipadá prostě v úvahu. A já ho ani nehraju moc, no. Prostě to, co jsem hrál minule, je dobrý proti tankům i normálně. A skočíš už, sakra? No to ne, ty vole, kolik mi dala ta... 400? Jako fakt? Ty vole. To mi dalo jako pořád loučočandu. To je prostě ono, no. Věž je trošičku... jinačí kalibr než já. Zatím to nevypadá vůbec dobře pro nás. Diablo has left the game. Doufám, že to nebyl nějaký. Doufám, že mu to jenom droplo. Protože jestliže to byl rage quit, no tak budu asi nasraný. Nevím, co tady jako proti němu můžu udělat. Doufám, že ta Kira prostě zdrhne. Nice. To není nikdy dobrý, no, když to lívne. Od té doby, co předělali ty boty, tak je to prostě k hovnu. Ty Syrai, to je hnusnej. Jsem měl dát předtím. Jak mi to za něj ještě úplně nejde, no. Teď by se mi hodilo dát ten deflekt. Ty vole, ne! Já jsem si říkal, že to na mě nedošáhne a ono jo. Do prdele. No a prostě bot, jakmile dostanete bota, tak je to v prdeli. Dokud ty boti něco dělali, třeba Genji bot, ten byl zrovna úplně nesmrtelný, to byl prostě legenda, jo, lepší než hráči, protože prostě všechno vykalkuloval, všechno hodil ve správný čas. Takže ten byl prostě dobrý, no, actually, ale... Ale teďka? Teďka už prostě ty boti stojí za hovno. Furt jenom kempej v bázi. A když ne, tak bez takhle je hovno. Pěkný šéfe. S tebou nechci mít nic společného, týpku. Jo jo, hook, ty vole. Myslíš si, že delší než Genjiho dash? Asi těžko. Reduce deflect cooldown, no já si to možná vemu tohleto, protože to zní docela cool. A asi to hlavně zní jako, že to budu potřebovat. Akorát doufám, že to není jako, že musím nějaký damage vzít. Že musím dostat nějaký damage, aby se mi to zredukovalo, doufám, že to redukuje za hit. Jo, výborně. To se mi líbí. Nemám rád takový ty talenty typu, ty vole, když vyblokuješ aspoň 3 miliony damage, tak dostaneš shield. Nebo se ti zredukuje cooldown nebo něco.
prostě nechte Genjiho defovat, to je výborný nápad. No. Zkusím to zabrat. Nula, to je vždycky výborný. To je prdele, já to tady prostě nedávám. Asi sebou vemu Diabla. Tak jo, no, máme proti sobě dráčka, to je vždycky dobrý. Bohužel ten Diablo je úplně govn. Tady by to mohlo být docela cool s tím talentem. Že vlastně reflektuju mnohem víc toho damage. Tohle bolelo. Proč se nemám tu sakra? Tak. Asi vlastně Dragonblade. Sice mají CCčka, ale furt potřebujeme nějaký damage brutální. Tak tohle asi nebylo úplně dobrý. Já sice zkusím hnedka vyskočit, ale... No, prostě sežrání od tohohle týpka. To je prostě smutný. Nějaký staky? Nenechat se upnout. Jak jsem na tom? Největší damage? Furt ne. Leoric je prostě na tom trošku líp. No, co si budem povídat, jako my máme Leorica, to vlastně je docela dobrý, no. Jsem úplně zapomněl. To je vlastně procentuální damage, no. Ten z nich vycucá život, ať chtějí nebo ne. Já bych řík, že tady budou nějaký frajeři, možná brát náš kemp. Jop. Pryč. Co tam nemíním umřít. Naši berou taky kemp, no. Hele šéfe, jako... Já tam neumřu kvůli botovi. Neurčitě, že on se prostě to... Pingněte si ho někdo do prdele. On prostě pak následuje mě, to udělali špatně. Pardon. Prostě jakmile udělají bota, který vlastně je osobní bodyguard jednoho hráče, tak je prostě chyba, jo. Ten bot má něco dělat. A ono, i když jakoby já jsem v boji, tak on tam prostě není vyloženě. Je prostě fakt nasranej těsně u mě. Že by někoho prostě chytil, nebo udělal něco, to taky ne. No teď teda dostal root, ale... Tím jsem skončil, vole. Auč, já jsem úplně nečekal, že mě to fakt stunne. Vůbec nevím, na koho střílet. To je pravdě takový docela blbý. Jako tam healovat bota nemá asi smysl. No, mám skoro nastakováno, to je pěkný, ale... Hru nám to už nevyhraje asi, no. Mají prostě draka po každý. Já jdu defovat, protože na to jsem zrovna dobrý.
teďka s tím deflektem, jo, stoupnu si tady do ohlíku a mám deflekt za chvilku znova. Shingen, jasná volba. Nějaký healing, to se hodí. Ale prostě nemáme šanci, no, nějak extra. To jsem úplně taky zrovna očekával, že se stane. Já nevím, co ten můj tým dělá, ty vole. Šest damage je vyblokovaný, jo? To je pěkný, no. Bohužel, no. Člověk občas prostě nenadlá nic. Opravdu ta změna s těma botama, to byla chyba. Fakt chyba. Jo, když se teďka mrknu na toho Diabla, co on vlastně, jak je na tom. Main healer, to je pěkný. Trapper, jo. Schválně se na to podívám, protože myslím si, že ty jeho staty asi nestály za moc, no. Ultimátku jsem ho asi ani použít neviděl. To je prostě, jakmile ten, nevím, proč to dělali vůbec. No, Diablo prostě 13 000 hero damage. Dobrý, je to tank, ale kouknete na jejich tanky, jo, prostě siege damage taky nulovej, nějaký self heal, nějaký XP. I když jak tak koukám, tak ono oproti té kýře taky nebyl úplně nějak extra špatný, jo. Měl furt lepší XP než kýra, jo. To je blbý. Ale 5 smrtí a myslím si, že ultimátku prostě ani nepoužil. Možná, že jo, apokalypsu párkrát, ale... No, není to prostě ono, jo. Ty boti reagují prostě fakt blbě. To je, kdyby jim prostě najednou sebrali AIčko. Nevím, z jakého důvodu to je, jestli se jim nechtělo prostě... Možná, že to chápu. Oni vyhodili docela dost lidí. A člověka, který třeba dělal AIčko pro ty boty, tak prostě odešel a tím pádem nový boti, nebo nový postavy, už nikdo nenaprogramoval, tak aby reagovali správně. Tak to udělali tak, že prostě všem botům dali nějaký takovýhle vypatlaný AIčko, že jenom pro, jakoby následujou hráče. A takhle to vypadá, no. Proto možná vlastně nedostává člověk proti sobě nějaký novější postavy, když hraje proti botu. Ale nevím, to je jenom taková teorie, která mě teďka prolítla hlavou. Jestli se chcete mrknout na talenty, tak můžete. No a pro tohle video je to teda všechno, no. Tudíž já vám moc děkuju za shlédnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.